dobrý nápad, návrh v programu Autodesk Fusion od CAD Studia, zajímavý materiál, 3D tiskárna, obyčejná fréska, trocha šikovnosti a jedinečná designová stropní či stolní světla značky Flamer jsou na světě. Takto zdánlivě jednoduše se rodí v tomto ateliéru v centru Brna. Za projektem stojí strojař a designer Tomáš Cenek, který se do tohoto podnikatelského oboru pustil před pouhými 2 lety. Dnes začíná se svými produkty prorážet na český i zahraniční trh. V noci nevnímáte nábytek, nevnímáte v interiéru ty věci nesvítící, vnímáte světla. A ty světla jsou v té chvíli vlastně hlavníma postavama toho místa. Mám to prostě rád, když si tu náladu měním, když to svítí jinak, když je rodinná večeře a jinak to svítí, když si něco čtu nebo když něco kreslím. Tak jsem se ty světla různě aranžoval a protože se mi ty, které se prodávaly, tak se mi úplně nelíbily. Ano, byly nedostupné. A tak se Tomáš Cenek pustil sám do výroby světel, která by jej uspokojila designem i světelnou pohodou. Líbila se manželce, tak se udělalo druhý, udělalo se třetí, dětem se líbilo. No a pak se začalo líbit kolegům v práci a i nějakým lidem známým či neznámým a tak jsme začali dělat. Každé vyrobené světlo je přitom unikátem. Světlo je stavěno na daný prostor a jediný limit, který tam je, je nějaký, buď teda nějaké zadání, anebo ten limit je ten prostor jako takový. A jak vlastně takový designový kousek vzniká? Základ jsou vlastně digitální data. A že fréza, lidské ruce a 3D tiskárna. A plus ještě hlava a program Fusion. Nakreslíme si čertu tuškou do ilustrátoru, natáhneme to do toho Fusionu, tam vyrobíme zákazníkovi vizualizaci, tu mu pošleme, případně ho smontujeme s nějakou fotkou z toho interiéru, takže on vidí reálně, jak to bude vypadat velikostně, umístěním vším, řekne, že to je v pořádku. My z toho ty data pošleme na 3D tiskárnu přes nějaký program, který řídí 3D tiskárnu, ale on už je s tím propojen a pošleme to do frézy. Já jsem nenašel teď na trhu jako rozumnější řešení pro firmy našeho zaměření a myslím si, že ten program je výborný a proto ho používáme.